Honzo! Co? Co děláš? Zahazuju si tkaničku, nevíš? Ale to je po celolaku, ty vole! Ty vo... aj jo. OK, jak chceš, takže dneska jezdím jenom já. OK, máme tady další den a máme připravené kompletně auto a jdem toho testovat. Je to tak, v minulém díle jsme strávili 2 dny na garáži, aby se stalo Luckyho auto, který jezdilo, ještě auto, který jezdí bokem. Kdyby to viděl ten starý pán, co jsem to od něho kupoval, co s tím udělal, tak by asi nebyl moc rád. A aby se z mýho auta, který jezdilo, stalo nejezdící auto. Ale stejně jsi mi z toho ukrat mega dílu. Jako třeba ty mě tohle? To vypadá skvěle. Danku, že to vypadá skvěle. Tak jo, pojď to zkusit. To super, dělej. Okay. Lucky ještě nedriftoval tímhle. Chceš to zkusit ty první, Danku? Ne, jen si to zkus ty. Vemem tohle, protože Danek říká, že to může začít hořet. Já to vezmu. OK. Já se odpustená. Hej, na mačka si to brzo, že budeš mačkat rukav. Pojď. To ne, mačkej rukav, dávej kolečko. Normálně jedno kolečko. Je. Yeah. Jo, to je fakt těžký. Nemusíte se bát, ty auta totiž půjdou do folie, takže to, jak bude vypadat ten lak. Kdybyste tam viděli ten spodek, pokud nevíte, jak vypadal ten spodek, podívejte se na moje video. To byste vůbec se ani nepozastavovali nad tím, jak si do toho kopem a šlapem. Ty mi do toho kopeš. Jo, a co moje auto? Na to si mi taky kopal a šlapal. Ne, nahoru. Bo. Vidíš Jiříku? Pojď za náma. Dozadu. Největší výhoda tohohle auta je to, že vlastně to je prezidentská driftkára, což znamená, že můžeš sedět vzadu, budeš tam mít komfort. No, tam je dokonce reflexní vesta. To už něco zažilo. Tak pojď. Prosím? To je tak s ním furt. Pojď. Tady říkal, že stají tím svarosforem. Prosím tě, jakoby hlavně to nepust, jo? Já to budu držet, aby to tam nelítalo právě. Tento, ty rejdy jsou šílené. Tak říkáš, že máme zkusit nejdřív zajet, ne? Oh shit! To je samo! Úlet. Já mám zetku normálně samosvor nastavitelný. Jakože to byl drahý, ale je super. A tady je svarosvor a je to mnohem lepší. To je úplně šílené. To je úplně samo, to je jak ta Danková E30. Já jsem dával třeba čtvrtku plynu jenom a viděli jste, jak to klouzalo. Navíc, co je tady úplně ta nejdůležitější věc. Ne. Já mluvím. Vidíš? Bum, je to pryč. Musíš si přestat dýchat. Ne. Úplně ta nejdůležitější věc, co to je, jsou ty rejdy. Na Z-ku, když jezdím, je to super, má to výkon, je to skvělé prostě, ale ty rejdy tam chybí a ty rejdy na to hlavně stojí mega moc peněz. A já jsem se chtěl nejdřív vyjezdit, abych uvažoval o tom, jestli si je vůbec do toho Z-ka mám dávat. Ale už jsem jenom teď já udělal tady kolečko a už cítím, že to je prostě šílené. Protože ty, když jedeš ten úhel, tak v Z-ku se dostanu vlastně na konec toho rejdu a končím prostě, buď se přetočím, nebo musím ubrat plyn, aby se mi to srovnalo. Ale tady tě to pořád pouští dál a dál a máš pořád prostě větší a větší úhel a podrží tě to v těch nejhorších chvílích. Promiň, že se tam skáču, ale nemáš tam benzín. To nejezdí na benzín. Aha, to je na japonské zase. To jezdí na vzduch. Na vzduch. Zkusíme dát teďka donat a zkusíme tam dát dvojku. Pojď. Zkusíme ten kopnout přímo přes dvojku. Zkusíme za dva. A půl plynu. Možná ani to ne. To je neuvěřitelné. Oh shit. Je to fakt husté. Na tu dvojku jsem se rozděl, ani jsem nedával jedničku. A zase jsem měl možná maximálně půl plynu a házel to úplně skvělé donaty. Chceš to zkusit, Honzo? Klidně. OK. Tak převezmi si hasičák. Děkuju. Nezapni ho. Honzo, jestli to zničíš. Ne. Ty převody jsou hrozně krátké u toho svarosforu. Mega easy, že? Thank you.
teď ho ten raid úplně hrozně moc podržel. Jo, jo, jo. To je dobrý, to byla jednička. Takže dvojka? Pojď na to. Nerozbij to. Ne, ne, ne. Dobrý! Yes! Tak tohle je první testování! Budeš tam dávat taky svá rozfor? Jako takhle, já bych s tím autem chtěl i jezdit. A Danej říkal, že by to mělo být v pohodě, co? Já se jenom bojím, že prostě ve městě nezaparkuješ podélně. To určitě ne. Ale když budu v Pardubicích hledat velký místa, tak dáme tam svá rozfor. Tady ne, zvedneme to zady. Teď to je prezidentský drift. A ty budeš něco brát z mýho auta, já si normálně vezmu tvůj interiér. Já ti koupím takovou tu nalepovací roletku na ty přísavky a dalmatinky. Růžovou a na to dalmatinky. Kámo, ty tam máš roletky. A vyhoz mi s ní do trávy, kámo. Viděli jste to, neviděli, že? Nevěl jsem si to. On jel tak agresivně, že mi tam poril ty pole. Co tu chci sadit, brambory nebo co? Pojď s náma. Jenom jsem se takhle dotknul, jenom jsem nedotkl, takhle kámo, já jsem viděl tu hlínu, jak všude lítala. Podívej se, tady. Tohle je ta hlína, která ne, lítala. Ne, kamaráde. Tady ti lítala, tady ti lítala. Přesně, vidíš, jak jsem se tam nedostal? Tady jsem končil. Jo, no, hlína co, ješ tam. Co je tady? To je moje zeleň, kámo. Víš se. No ale tu jsi teď vytrh ty. No ale protože jsi mi vyoral. Prosím tě, no tak závidíš, že jsem se trefil. Dobře, myslel jsem, že to bylo horší, je to celkem v pohodě. No, vidíš. Bum, kámo, já se tak těším, až bude to moje hotový, to bude tak dobrý. Musíme se fakt naučit jezdit proti sobě, to bude úle. Potom, až budeme mít obě auta, tak určitě vymyslíme nějakou challenge. Právě. Dáme nějaký battle nebo něco takového. Musíte nám dát ještě tak dva díly, protože máme s tím pár plánů. Chceme to, to jsme vlastně ještě předtím pořádně neříkali, ale Lucky mi na to auto skáče, kope do něj a mu do toho taky. Je to viděli jste začátek tohohle videa, viděli jste ho. Ale viděli jste i moje video. Je to z toho důvodu, že ty auta buď se budou lakovat, což je ta dražší varianta, a nebo nedáme foly, asi s nějakýma partnerama. Uvidíme, jaký budou možnosti, máme s tím celkem dost plánů. Určitě to vizuálně chceme udělat hezký, ale pořád to chceme nechat jako low budget drift. Ta folie bude mít tu výhodu, že když to třeba bouchneme z boku a budou se muset vyměnit dveře nebo něco, tak se stáhne folie ze dveří a dá se na nový dveře nebo cokoliv. A nebude tam žádný problém, takže tak. Takže pojďme přes ho ty gumy a jdem pálit, kámo. Jdem pálit. Squinting eyes dilated in a pine box, I'm drifting. One in my pocket, fingertips ripping the lock. It looks like I'm designer watches. Oh yeah, that new body better be Versace when I get a song. Já jsem říkal, že nemáš benzín. Ale ono je to zdravé, vidíš? Ono je to, ten blatník je hodně zdravý. Je to zdravé. Dej to. Můžeme vydražit tady tu věc, kus Luckyho auta. Přijď a odloupnout. Já se bojím, že našich kusů aut bude ještě hodně. Hele, zkusíme jednu věc, jestli se vleze men do kufru. Ne. Běž, Honzo, běž. Hele. Test auta jsem vždycky dělal. Počkej. Ne. Podívej se na to. Konečně kola, který se k Lucky mu hodí. To je Luckyho barva. Je to jeho oblíbená a nejspíš to bude mít na tom autě natrvalo. Pokud to chcete, aby to tam Lucky měl na furt, napište to do komentářů. Co? To jsou moje kola. No, už si o ně přišel, si myslím. A to jsou 15, na 15 nejezdím. Na 15 jezdíš radši, že? No, nechtěl jsem to tak říct, ale... Ještě, že on má 15 na autě. Lucky teď tady říkal, ty vole, já mám BMW, jak jsem mu říkal, že se všichni tady musíme domluvit a až bude mít narozeniny, tak mu budeme dávat klíčenky, jo, takový to, takový ty přívěšky na klíče, hrníčky, všechno I love BMW. Furt BMW Family. Sedej, řídíš, jedem. Patník, to už jsme dlouho neslyšeli. Patník, no uslyšíme. V téhle sérii jsme sem párkrát vrůzů. Svodidla. Hej, my už jedeme na výpary, kámo. Musíme hodně prdět teďka. Nebrzdí, kámo. To bylo moje lipo. Moje lipo, ale teď už je tvoje. Jak je daleko ta benzínka? No, na setrvačnost tam nedojedem. Ne? Ne, já se to asi nechám na mé brigádně najmout u cestářů. Rozhodně se nechám najmout u cestářů. Když tak budem tlačit. Tak jo, já si tam budu natáčet. Já budu řídit. On to tlačíš. Jak to flokuje. Mm-hmm. Tam jsou vlastně teďka patnáctky. Honzova oblíbená barva růžová.
Já neříká, že na ty 15 to pojede na trojku úplně bez problému. Když jsem tam měl ten samosvor, originál, tak jsem měl hrozně dlouhou jedničku, jezdil jsem jenom na jedničku a ta dvojka se hrozně moc dusila. Potom jsem tam dali ten podvozek, tak to bylo trošku lepší, ale stejně se to pořád dusilo. Takže je to teďka docela rapidní rozdíl. To bylo. Zjistili jsme, že v té gumě byla jedna atmosféra. Takže se nedím, že jsme jezdili po rapu. Ale já to nefoukal. Ok, tak právě jsme dotankovali, protože když jsme jezdili do Naty, tak už nám to vynechávalo, protože tam bylo fakt málo benzínu. Nafoukali jsme kola, protože byli na jednu atmosféru a jdem pokračovat. Ani když budu v jedné ruce držet tu tečku a jíst? Ne, pohodě, to nemyslí vážně, on to nemyslí vážně. Super, takže první testování za náma, co na to říkáš? Je to boží, já už se strašně těším na svoje auto. Myslím si, že máme rozhodnuto, že prostě do mýho auta půjde taky zavařenec, nepůjde tam samosvor. Zkusíme se na ten samý poměr, to je fakt mega. Zkusíme to, prostě tohle. To úplně samo, my jsme jezdili půl plynu. Je to fakt to krásně, spálili jsme naše první gumy, takže test proběhl úspěšně, si myslím. No a jediný co, s čím se budu muset smířit, je, že se s tím bude trošku hůř parkovat. No. Tohle byla jen testovací verze, musíme tady ještě spoustu věcí vychytat. Podvozek je hrozně nízko, takže jsme museli ty blatníky celé vytáhnout, aby jsme si vůbec mohli zajezdit. Naštěstí byly prohnilé, já už jsem si sehnal nové, takže je to v pohodě. Musí se udělat geometrie a hlavně se nám pořád propadá spojka a rukav nám netáhá tak, jak má, takže musíme přijít na to, proč se to děje a jak na to přijdem, tak už budeme jenom jezdit. Už není úplně nejteplej, no. Cítíš, jak to dáme zima, kdyby nás nepokop. Hrozně se těším. Okay. Každopádně díky, že sledujete naše díly. Další díl s našima autama bude u Honzy na kanálu, kde už uvidíte dokončení, uvidíte, jak tam dáme hlavu, uděláme geometrii, doděláme tam všechny věci a hlavně budeme poprvé testovat spolu. To je ta největší věc, na kterou se těším. Já se ženu, obě dvě auta, já se ženu strašně moc gum a budeme jezdit. Obě dvě auta budou ready v dalším videu. Přesně. A bude to první společné testování a připravíme se už možná i nějakou první výzvu. Uvidíme, co stihneme. I won't die today, won't you listen? Sweating eyes, dilating, a pine box, I'm drifting. Mud in my pockets, fingertips gripping the locket. Liquors put on designer watches. Oh yeah, that new body better be Versace when I get it served.